Dobrý den. Tématem dnešní hodiny elektroniky jsou oscilátory. Oscilátory je zařízení, které vytváří střídavé napětí a proud pouze elektronickou nemechanickou cestou. Nebudeme se tedy bavit o ničem jako jsou alternátory, generátory, kde se s něčím točí. Je to zařízení sestavené pouze z elektronických součástek. Než se podíváme, na jakém principu pracuje, tak se podíváme, jaké od něj vlastně vyžadujeme parametry nebo vlastnosti. Tak základními vlastnostmi bude velikost výstupního napětí a frekvence. Dalším důležitým parametrem bude tvar průběhu. U oscilátoru je to typicky sinusovka, protože ty ostatní technické tvary, typu obdélníkový průběh, trojuhelníkový, pilovitý či impulzní, většinou více či méně z té sinusovky odvozujeme. O tom se budeme bavit později. Takže tvar průběhu. Sinusovka. a do závorky napíšu obdelník, trojuhelník, A pila. A impulzy. Impulzy jsou tak krátké obdelníky, že jejich šířka je zanedbatelná. Tak, jak jsem již říkal, z oscilátoru primárně vychází sinusovka, v některých případech obdelníkový signál, všechny další tvary signálu se získávají až z toho. No a pak nás bude zajímat stabilita a přesnost frekvence. Ta je u oscilátoru mnohdy velmi důležitá, protože oscilátory se mimo jiné používají i, na, i do přístrojů, které, které měří čas, nebo přístrojů, které měří frekvenci. A musíme si uvědomit, že pokud se hodiny za den předběhnou o jednu vteřinu, tak si můžeme spočítat z počtu vteřin za den, což je 86 400. Tak pokud se ty hodiny předejdou a získáme 86 400, lomeno 86 400 krát 100%, tak zjistíme, že přesnost oscilátoru v hodinách se musí i u relativně levných hodin pohybovat v řádech tisíciny procenta. A to nemluví o hodinách nějakých vyšších přesností, jako jsou hodiny na GPS-kových družicích nebo hodiny na normálovém čase. Takže přesnost oscilátoru a stabilita oscilátoru je velmi důležitá. To tež platí pro stabilitu oscilátoru třeba v hudebních nástrojích elektronických nebo v měřičích frekvence. Takže to byl takový úvod, co vůbec je oscilátor, co u něj zkoumáme. A nyní už se podíváme na princip činnosti. Oscilátor je v podstatě zesilovač se zpětnou vazbou. Je tady nějaké výstupní napětí, takhle nám běží zpětná vazba. No a když si vzpomeneme na odvození zesilovače se zpětnou vazbou, tak jeho celkové zesílení A, tady toho celého je dáno výrazem a rovná se a s čarou krát 1 lomeno 1 minus beta krát a s čarou. Krátce připomenu, jakých to může nabývat hodnot. Vždycky závisí na součinu a s čarou krát beta, to znamená na zesílení té smyčky kolem dokola. Pokud je a s čarou krát beta mezi nulou a jedničkou, tak to zesílení výsledné je větší než to zesílení vnitřní, což se zdá být pěkné, ale on nám to zvyšuje i zkreslení a celou řadu nežádoucích jevů, takže se to příliš nepoužívá. Jeli A s čarou krát beta záporné, tak A je menší než A s čarou, je to takzvaná záporná zpětná vazba a ta se používá velmi často, probírali jsme ji v kapitole zesilovače se zpětnou vazbou. Je-li a s čarou krát beta nulové, znamená to, že jsme tam jeden nebo oba tyto moduly zapomněli dát, takže tuhle variantu vůbec nebudeme uvažovat. No a poslední varianta, kterou jsme naopak při, v kapitole zesilovače se zpětnou vazbou odložili na později, je varianta, kdy a s čarou krát beta se rovná jedné. Toto je takzvaná podmínka oscilací. No, podíváme se, jak to dopadne tamhle s tím modrým vzorcem, když do něj dosadíme. Tak pokud do něj dosadíme, ta je za ten součin jedničku, tak nám ve jmenovateli vznikne nula. Víme, že nulu udělit neumíme, ale je na to takový trik a to použití limity, takže pokud bych napsal limita pro a s čarou krát beta k jedné z výrazu a s čarou krát 1 lomeno 1 minus beta a s čarou, tak teď už to umíme, protože tohle to se rovná nekonečno. Takže zesílení celého toho zesilovače je nekonečné, ale my do toho dáme ještě jeden zásah. Tak my totiž tohle to u 1 položíme rovno 0, takže tam žádné vstupní napětí nepřivedeme. A tím pádem já mohu lehce upravit ten oscilátor, a to tak, že já tady to umáznu a tu zpětnou vazbu zavedu jenom do toho zesilovače a žádný vstup tam nebude. Tak. A zjistíme, co to udělá. Tak zesílení zesilovače je nekonečné, vstupní napětí je nulové. My víme, že u zesilovače Výstupní napětí u 2 se rovná a krát u 1. V našem případě a je nekonečno, u 1 je 0. Podělíme to u 1 a vidíme nám u 2 lomeno u 1 rovná se a. Tak, a teď tam teprve dosadíme. u 2 lomeno 0 rovná se nekonečno. No a toto. Platí v limitě samozřejmě toto platí pro všechna nenulová a konečná reálná čísla. Tedy u2 je tím pádem členem množiny, otevřené množiny 0 až nekonečno. Z toho je vidět, že z principu oscilátoru se velikost toho výstupního napětí celkem logicky spočítat nedá. Velikost toho výstupního napětí totiž bude záviset na tom, jak je ten oscilátor skonstruován. To znamená, jaké má napájecí napětí a jaká jeho konkrétní konstrukce. Z toho pak vyplyne napětí U2. Jak to bude s jeho frekvencí? No tak, když se podíváme zpátky sem na ten obrázek, tak pokud by jak zesilovač, tak zpětnovazební člen byly ideální, bez estrat, jak si zpětnovazební člen by nebyl frekvenčně závislý, zesilovač také ne, tak pokud by podmínka kmitání, tato platila pro všechny frekvence, tak by na výstupu se to napětí U2 objevilo na všech frekvencích. A všechny frekvence dohromady tvoří šum, takže by to jenom šum mělo. Proto musíme zajistit, aby tato podmínka kmitání platila pouze na jedné frekvenci. A to konkrétně na té, kterou chceme mít na výstupu. A potřebujeme tedy, aby ten součin A s čarou krát beta byl pro všechny ostatní frekvence menší než jedna, aby se to tam nerozkmitalo. No a to se zajistí tak, že se do toho zpětnovazebního členu beta umístí pásmová propust. rovná se pásmová propust. Pásmová propust má následující frekvenční charakteristiku. Takže jestliže na této frekvenci f0 bude platit, že a s čarou krát beta se rovná jedné, no tak na kterékoliv jiné frekvenci, třeba tady, Tohle bude nějaká beta 0, to je ta hodnota. No tak kdekoliv jinde musí platit, že pro f různé od f 0 platí, že a s čarou krát beta je menší než jedna. Takže potud teorie. Tedy oscilátor je zesilovač s kladnou zpětnou vazbou, zpětná vazba obsahuje pásmovou propust a musí být zesílení toho zesilovače nastaveno tak, aby součin zesílení zesilovače a zesílení zpětné vazby dal dohromady jedna. Takže to ještě jednou na závěr překreslím. Tedy máme zesilovač A s čarou, z kterého nám jde střídavé napětí U2. Do zpětné vazby máme zařazenou pásmovou propust, která má ve vrcholu zesílení beta. A zavedeme to zpět do zesilovače.